Ahoj, Bobo. Ahoj, Franky. Jak je na tom tvá ruka, Bobo? Kterou myslíš, Franky? Pravou, Bobo. Pravou z mýho nebo tvýho pohledu? Tvoji pravou, Bobo. Ale moji pravou z mýho pohledu nebo moji pravou z tvýho pohledu, Franky? Ale Bobo, vždyť je to přece jedno. Tvoje pravá je tvoje pravá z mýho i z tvýho pohledu. To zní logicky, Franky. Ale pořád nevím, kterou ruku myslíš. Myslím tu, co ti přejel parní válec, když jsi zalejval do betonu toho rusáka, Bobo. Jo, tohle. Blbá nehoda. Pořád mě od toho svědí loket. Levej nebo pravej, Bobo? Pravej z mýho a levej z tvýho pohledu. Takže myslíš ten loket, ze kterého už nepokračuje žádná ruka, Bobo? Franku, co to máš s hlasem? Jak to myslíš, Bobo? Zdá se mi, že máš trošku zastřený hlas, Franky. Zastřenej? Jo, zastřenej. Zkusil jsi odkašlát? Máš pravdu, Bobo. Je to dost lepší. To jsem moc rád, Franky. Kdy přijde kápo? Počkej, Bobo. Teď se mi zdá, že máš něco s hlasem ty. Nesmysl. Ale jo, je to pěkně zastřený. Není to zastřený, Franku. Ale jo, je to zastřený až hamba. Zkusil jsi odkašlat? Franku, řekni mi, kdy přijde kápo a neřeš mý zastření. Já si myslím, Bobo, že kápo přijde v pravý čas. Jasně. Ale v pravej z tvýho nebo z mýho pohledu? Jak to jde? Jo, šéfe, jde to. Bobo, ty máš něco s hlasem? Já? Ne, kápo, v pohodě, všechno v pohodě. Co ty, Franky? V cajku, šéfe. Fajn. Takže jde o to, že za chvíli dorazí prcek Joe a Glowhard Pepe. Co je? Nic, vůbec nic. Nic, šéfe, co by bylo? Uchechtli jste se! Jde o to jméno, šéfe. Jo, Glowhard Pepe. Každej přece ví, že nevidí přes psa na tramvaj. Je prťavej a říká si Glowhard, je to vtipný, šéfe. Jak to lilipután, pitomci! Tohle není vtipný, nemůže za to. Takže přijde Glowhard Pepe a prcek Joe. Co dáš? Prcek Joe! Prcek Joe, jo! 2,5 metru, prcek! To je taková švanda, šéfe. Jo, to, že si 2,5 metrovej chlap říká prcek, je snad ještě švandovnější než ten tvůj hlas, šéfe. Co mám s hlasem? Prcek!
Vůbec nic, šéfe. Vůbec nic, šéfe. Krásnej, krásnej, nezastřený hlas, šéfe. Jo. Takže ještě než dorazí Dlouhán Pepe. Zdravím vás, pánové. Nazdar, Dlouháne. Kde je prcek Joe? Praštil se do hlavy o futra, servírka si šla pro štafle, aby mu na to cákla dezinfekci a přijde hned. Dobře. Dlouháne. Jde mi zkratce o to. Promiň, ale to fakt nejde. Já jsem se snažil to vydržet, to nejde to. Co sakra? Už dost, šéfe, už dost. Netrap nás. Netrap nás. Co mám za lase? Hej, co mám lase? Z tý srandy jsem mě rozformat senťáky. Tak co? Pořád vám to přijde vtipný. Fajn. Takže zpátky k vážným věcem. Ne, promiňte, promiňte, ne. Taky mám vysoký hlas, ale já jsem Lilipután.